Víc prostoru a lepší zázemí nejen pro děti. Tak zní přání brněnských skautů, kteří chtějí své volnočasové aktivity přesunout do nové medlánecké klubovny. Skauti na ní ale sami peníze nemají. Naši novou klubovnu chceme hlavně proto, abychom se do příštích let mohli pořád nějak realizovat. Protože naše středisko se stále rozrůstá, vznikají nové oddíly a kvůli nedostatku místa musíme i odmítat nové děti. Šestý ročník participativního rozpočtu Dáme na vás, ve kterém Brňané rozhodují, které projekty město zrealizuje, by jim potřebné finance poskytnout mohl. Proto se skauti o hlasy Brňanů rozhodli usilovat také. Na každého se dostane, jo? Dneška vám s tím pomůže. Zatímco klubovna skautů je stále jen na papíře, v parku na Sadové už si děti hrají. Viděla jsem v televizi ukázku, jak to otvírali, jak přestřihávali pásku, a protože jsme dřív chodívali tady vedle na hřiště a bylo zavřený, tak jsme uvítali, že to znovu otevřený a přišli jsme se sem podívat. Park je doplněný o lanové prolézačky, zastřešené pískoviště i lavičky. V roce 2018 pro něj hlasovalo téměř 1700 Brňanů. Vznikl v nově vybudované čtvrti, kde jsou stovky bytů. Venkovní zázemí pro děti tu ale chybělo. Myslím, že je to pro děti jak malý, tak větší a moc je to tady pěkný. Město na letošní projekty vyčlenilo 35 milionů korun. Uspět jich může minimálně 7. Projekty, které mají vlastně nejvíce hlasů, tak ty potom jsou ty vítězné a ty jdou dále do realizace. To avšem neznamená, že i když jsou to velmi kvalitní projekty a neprosadili se v tom hlasování, tak se k ním může město Brno vrátit. O vítězných projektech mohou Brňané rozhodovat online, a to až do konce listopadu. K dispozici mají 5 kladných a 2 záporné hlasy. Pro Stisk TV Monika Rybníčková a Natálie Nečasová.